Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude, jak jste si psali teda, tak jste chtěli vidět swatche té paletky tvářenek od Makeup Revolution. Je to teda tady tahleta, má strašně krásný balení, je to lesklý, takže je to hned pošmatlaný, jo. Vidíte, že na tom je vidět prostě všechno, ale je strašně krásná, mně se to balení hrozně líbí. Působí tak jako luxusní, je docela, nebo tak jako na pohled, jo. Ale i to balení je pevný, jako nevyklá se nikde, všude drží, je fakt pevný. Myslím, že dlouho vydrží. No a tohle je teda odstín Sugar and Spice. Je strašně hezká. Šel za mnou teďka Tubík. Tak mi tady nebude skákat na klín. Že jo. Je strašně krásná, já jsem ho hrozně chtěla vyzkoušet. A zatím jsem z ní teda nadšená. Stála teda 300, což mi přijde jako za 8 tvářenek, vážně úžasná cena. Takhle teda vypadá, to už můžu dát asi pryč. Takhle teda vypadá, má teda 8 tvářenek, z toho teda jsou asi dva takový jako spíš rozjasňovače. Tady to, já jsem tady ten jediný jsem ještě neskoušela, já jsem to jednou zkoušela tak a rozjasňovač, a to teda úplně nevypadalo dobře, protože jak je to hodně růžový, tak to vypadalo hodně nepřirozeně, takže já to pak zkusím udělat jakože jenom tvářenku. A ne rozjasňovač. Tohle je rozjasňovač. U něj teda rovnou asi začnu. Já jsem myslela, že to bude něco jako ten srdíčkový rozjasňovač, co už od nich mám. Od I Love Makeup. Ale tohle je takový víc třpitkatý, takže to nevypadá až tak přirozeně jako to srdíčkový. Ale i tak je to hrozně pěkný. Jako jsem s tím spokojená. Tam to je trošku lepší, já jsem se trošku zhejčkala tím, no. Ale je to fakt hodně pěkný, je to krásně pigmentovaný, dobře se to blendí. Vidíte, že takhle krásně se to leskne. Je to takový hodně studený, takže pro bledulky dobrý. Já myslím, že pro tmavší typy to asi nebude vypadat úplně tak dobře. Ale vidíte, že se to fakt krásně leskne. Že to je nádhera, to je krása. Dál tady tedy mám tady tu růžovou tvářenku, tady tu třpitkatou, nebo třpitkatou spíš takovou se šimerem, než třpitkatou. Třpitky v tom úplně jako nejsou, ale jsou trošku větší, takový, nebo trošku větší než ty v tom srdíčkovým. Je to ale takový úplně ten jemňoučký šimer, je to trošku něco mezi třpitkama a šimerem, abych to popsala tak nějak jednoznačnic. Takže to vypadá takhle. Jo, to bude hezká spíš tvářenka, ono se to tak až za stolik neleskne, jo. Vidíte, že to je krásně nějaký růžový, budete se hodně takhle jemně lesknout, ale já myslím, že to bude vypadat moc hezky, když si to nanesím tak jemně. Jo, to je taková fakt pěkná růžová barvička, je hezká. Já jsem je takhle na ruku nesvočovala, já jsem je použila na tvář, ale na ruku ještě ne, tak teď se aspoň pořádně podívám, jak to vypadá. Dál je tady taková krásná růžovo-oranžová. Tady taková krásná, ta je hezká, ta se mi moc líbí. A jsou fakt krásně pigmentované ty tvářenky, moc hezký, to jsem teda spokojená. Já se to snažím namíst, aby to bylo jako větší, aby to bylo vidět. Víte, že to je krásný a fakt jako nedělej čmouhy, hrozně hezky se blanděj, že fakt krásně vidí. No teď už po celý dnu to mám fakt hnusný, jo, ale vidíte, že oni se fakt krásně rozmažou do ztracena. Je to fakt hrozně hezký. Fakt to se mi líbí. Takže ta je taky pěkná. Pak je tady taková brosková, taková oranžová, ta se mi taky hrozně líbí. Takovou tvářenku ještě nemám. Takže to je takovej pro mě nový odstín. Ta je taky krásná. Ta se mi jako mega líbí, ta je fakt nádherná. Tahle bude určitě vhodná hodně na jaro. Na jaro je taková fakt krásná, svěží, moc hezká. Nevím, jestli jak na zimu, ale mě připomíná tak spíš jaro. Ale je fakt pěkná. Ale je to taková oranžovo-hněda. To mě připomíná spíš teda nějak trošku bronzer. Ale na tvářích to vypadá, nevypadá jako bronzer, vypadá to jako tvářenka. Je to takový prostě oranžovo-hnědý, nevím jak to popsat, oranžovo-růžovo-hnědý, trošku růžový tam ještě v tom taky je. Jako, já se omlouvám za to cátko. Je to taková zajímavá barvička, vypadá to tak jako spíš jak tmavý pudr, ale
Na tvářích to vypadá jako fakt pěkně, si myslím, že to vypadá jako přirozeně, hezky. Právě tohle bude taková tvářenka pro ty tmavší typy, si myslím. Že ta vypadá takhle. Jo, ona hodí takovej do oranžova, taky něco, jak ta do oranžova. Takže takhle nějak vypadá. Tady tahle ta. Dál tu máme takovou extrémně tmavou růžovou. Takovou svítivou, ta je hodně pěkná, ale nevím, mě ty růžový až tak úplně nesedějí, nebo až takhle moc růžový, mě spíš jemně růžový, tak jako světlonce růžový. Tohle je ještě dobrý, ale tohle už je trošku moc, se mi zdá. Nevím, no, mně přijde hodně už růžová na mě. Že to už úplně není ono, co bych obvykle nosila, že to ke mně prostě ta růžová už ke mně moc nejde, já totiž když mám něco hodně růžového na mě, tak vypadám prostě tak jaká ubračená. Jak mám hodně světlou pleť, tak tohle ke mně vidíte, že už i tohle vypadá ubračeně i na ty ruce. Prostě to ke mně nejde. Tady ta barva ke mně fakt nejde. Ale jinak je pěkná, ale tohle spíš asi na někoho tmavšího, než jsem já. Tohle není moje barva. Za to tohle, to je prostě moje barva. To je taková dofialová, taková jemná, fialovou růžová, spíš do fialova, fialová hnědo růžová. To je prostě barva, která mě nejvíc sedí. Mě prostě slušejí fialový odstíny čehokoliv. V tom jsem prostě já. Teďka nevím, co mám na tváři. Možná, že zrovna tu růžovou právě a proto vypadám tak nějak divně. Já myslím, že dneska jsem si dala právě tu růžovou. A tady ta vypadá takhle. Ona na ty ruce trošku zkresluje, ale na tváři vypadá víc taková dofilová, víc mi sedí, jo. Na ty ruce to mám zase trošku jiný odstín, jo. Ale tam mi prostě sedí úplně nejlíp. A mně se hrozně fakt líbí, že ty barvičky se hrozně dobře blendějí. No a poslední barvička, a tam mi teda taky sedí, tam je taky takový náznak dofialová. Ono to takhle trošku klame, jo, ale je to taková růžovo-fialová a tam je taky sedí, jakmile tam je něco dofialová, tak to můžu mít. Tohle je fakt moc, no. Ale tohle mi sedí. To je taková hodně tmavá. Nevím, ono na té ruce to všechno vypadá do růžova, nevím proč. Ale jinak fakt není. Jo, vypadá takhle, jo, to je hodně pigmentovaný, takže bacha s tím. Fakt stačí trošička, rozblendí se to, můžete klidně přidat, ale radši prvně míň, protože tady ty tmavší barvičky jsou jako sakra pigmentovaný, takže fakt bacha, až nevypadá tak marfuša. Jo, je to fakt lehce dosažitelný. Takže tohle byla poslední barvička. No, já bych tuhle paletku zhodnotila fakt kladně. Vypadá hrozně hezky. Má krásné barvičky, každý si z ní něco vybere. Myslím, že to je fakt pro každý typ pleti. Nevím, jak ten rozesněvač asi pro všechny úplně ne. Tohle taky asi úplně pro všechny ne, ale jinak tady z těch si fakt každý vybere. Jsou to takový univerzální odstíny. Já si myslím, že většině budou takový sedět, jakože každý si tam vybere buď tady tyhle ty tmavší, nebo ty světlejší, kdo jste světlej jako já. Já myslím, že určitě za koupy stojí, určitě toho nelituju, protože teďka používám fakt každý den si dám jinou tvářenku. Hrozně se mi líbí i to balení, strašně krásný a za 300 jenom nekupte to 8 tvářenek. Takže za mě určitě je to top teďka, používám to furt a můžete ji teda sehnat normálně v drogerii nebo klidně na stránkách Makeup Revolution. To je na vás, jestli máte poblíž Rossmana nebo je pro vás pohodlnější nakupovat přes internet. Takže tohle byla teda celá paletka, já doufám, že se vám líbila. Já ho ještě určitě nafotím na vlog i se swatchema, abyste viděli trošku líp, protože na tom videu to trošku zkresluje. Já to zkusím nafotit venku, aby to mělo hezčí světlo. Takže tohle celá paletka a já už se vám teda loučím, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!